Takže v tuhle chvíli to další, čemu bychom se aspoň krátce věnovali, tak by byla ukázka úlohy na průměr a potažmo teda střední hodnotu bychom měli říkat, protože nás zajímá samozřejmě ten celopopulační parametr. A tím rozdělením, který používáme tady nejčastěji, neříkám, že je jediné možné, ale nejčastěji a nejsnáze, tak je normální rozdělení. To znamená, že já typicky modeluju tu svoji představu o tom parametru, to znamená o té střední hodnotě populační, nějakým normálním rozdělením, to znamená, říkám, je to nejspíš tolik a tolik a je to zhruba v pásu tolik a tolik nějakých těch jednotek. Tady třeba můžeme zkusit modelovat třeba nějaký průměrný příjem. No a když budeme něco takového dělat, tak budou platit, a já je hned zrekapituluju, zase ty základní principy. Budu muset stanovit a priorní rozdělení, tady teda konkrétně pro tu střední hodnotu to a priorní rozdělení bude teda normální, aspoň teda v tom nejjednodušším případě a v tom, který je upočitatelný v ruce. To a priorní rozdělení v úzovkách obohatíme zase o naše data. Protýkám, že z těch dat budeme muset mít spočítaný průměr a budeme muset mít spočítanou směrodatnou odchylku anebo případně rozptyl, to je v zásadě jedno. No a vy zároveň tušíte z té klasické statistiky, že když vezmete tu směrodatnou odchylku a podělíte ji odmocněnou z počtu pozorování, tak dostanete něco, čemu říkáme ta standardní chyba odhadu, to, co bývá označováno tou zkratkou SE nebo plným výrazem standard error v angličtině. Takže tahle moje standardní chyba společně teda s tím průměrem z těch mých dat, to bude v úzovkách jedna ta miska na vahách a na druhé misce na vahách budu mít to a priorní rozdělení, kde budu mít nějaký ten průměr a nějakou tu očekávanou směrodatnou odchylku té očekávané teda střední hodnoty. No a tyhle ty dvě věci budu opětovně vážit. A vážit je budu, není to zase tak překvapivý, vlastně tím, jak moc věřím jednomu nebo druhému. A tím, jak moc věřím jednomu nebo druhému, tak to je tady vyjádřený vlastně těma směrodatnýma odchylkami, respektive tou směrodatnou odchylkou a tou standardní chybou odhadu pro ten můj konkrétní průměr, který jsem spočítal z mých dat. No a platí podobně, jako tomu bylo v případě těch proporcí, kde z beta rozdělení na začátku a priori bylo opětovně beta rozdělení na konci a posteriori, že i tady z a priorního normálního rozdělení bude a posteriorní normální rozdělení. Jenom samozřejmě s těmi upravenými parametry a ty korekce budou v duchu toho, o čem jsme se teď bavili. To znamená, že já budu nějakým způsobem navažovat ty průměry těmi směrodatnými odchylkami, chcete-li standardní chybou, a analogicky i ten rozptyl toho normálního rozdělení a posteriorního bude vlastně váženým průměrem, když to takhle jednoduše vyjádříme, právě těch dvou rozptylů, respektive toho rozptylu a té analogie rozptylu z té standardní chyby. Tak to jsou vlastně ty základní principy. Aby jsme teda trošku nahlédli zase pod pokličku, tak se vrhneme na nějaký ten příklad a zároveň teda máme v tom dokumentu s těmi příklady teda i nějaký ten vzoreček. Tak. Já teda teď otevřu tu společnou úlohu a ta společná úloha říká následující. Podle výsledků předchozích výzkumů očekáváme, že průměrný příjem je 35 000, s čím, že není nejspíš méně než 34 a není víc než 36 000. Je tady v závorce uvedeno, že teda nějaký ten interval spolehlivosti je 99% v tom pásu 34 až 36. Za chviličku s touhle informací nějak naložíme. No a dejme tomu, že zase teda jsme měli málo peněz, tak jsme mohli udělat malý výzkum a udělali jsme výzkum na 50 lidech a u těch 50 lidí jsme zjistili, že mají průměrně 40 se směrodatnou odchylkou 8 000. Naše otázka je, jakou velikost průměrného příjmu budeme očekávat v celé populaci. Takže to je to klíčové, co teda budeme chtít stanovit. Rozumějte, jinak ta zásadní otázka na konci se nás ptá na to, jaký bude to a posteriorní rozdělení toho průměrného příjmu. To je vlastně to klíčové. Tak, než budeme počítat, tak zase asi můžeme teda selskou úvahou zkusit přemýšlet. Tak, a priori říkáme, že to je někde okolo 35 000, dokonce to svazujeme poměrně úzce. A posteriori uvidíme, ale data nám říkají, že to je někde okolo 40 000 se směrodatnou odchylkou zhruba 8 000.
tak by mě zajímalo, když teda známe tyhle vstupní údaje, jak ty data, tak to a priori, jak si myslíte, že bude velká nějaká ta nejpravděpodobnější hodnota toho průměrného příjmu? Typnul bych 35 100. 35 100. A proč je Michal takhle konzervativní a drží se hodně teda těch předchozích výzkumů? Ten předchozí výzkum vypadá velmi přesně, zatímco na tom malinkatém vzorku mám i obrovskou směrodatnou odchylku. Pozor na to, ale směrodatná odchylka není něco, co je komparovatelný s touhletou veličinou. Já to za chvilku ještě teda zdůrazním v tom vzorci, ale připomínám, že tady z toho musíme spočítat tu takzvanou standardní chybu, která bude analogií té rozptýlenosti tady. A ta standardní chyba je tahle hodnota podělená odmocněnou z n, to znamená podělená odmocněnou z 50, to je zhruba 7, jo? Takže z těch 8 000 rázem dostaneme, pokud dobře počítám, zhruba na 1000 korun. Tak to je jenom zdůraznění, že nemůžeme porovnávat tu směrodatnou odchylku mých dat, ale musím porovnat směrodatnou odchylku těch mých průměrů, což je ta standardní chyba. Tak, zeptám se, jestli ve světle tohohle z toho doplnění se neskoriguje ta představa. Tak já bych to určitě zvýšil, ale se nechávám na ostatní. Dobrý. Tak co dámy? Jaký mají očekávání? No, já bych taky očekávala, že se to o moc neposune vzhledem k tomu, že ten vzorek je malinkatý, takže bych řekla nějakých, 36 bych řekla asi. Dobře. Tak jo, doufám, že se ale shodneme, to by jinak bylo teda fatální pedagogické selhání moje, že se budeme pohybovat někde mezi 35 a 40 tisíci, jo? Tak to je jako v tuhle chvíli asi důležitý konstatovat. Protýkám, je docela dobrý, když takhle trošku nahlídnete za ty kulisy a my tady teda aspoň něco málo spočítáme ručně, že pak, až budete počítat nějaký výsledky analyticky, klikat softwaru a tak dál, že už dopředu si uděláte představu, jak to asi může být, a když vám vyjde nějaká hloupost, tak se asi zastavíte nad tím, že jste udělali někde nějakou výpočetní chybu a nebudete případně se snažit publikovat nějaký nesmyslný výsledek. Tak to je jenom jako podotek, že ty výpočty můžou mít ten boční efekt. Tak, já teď teda v tuhle chvíli řeknu, jak se to počítá, respektive jak s tím teda budeme operovat. A to základní teda, co vyjadřuje potom tady ten vzoreček, který tady pod tím máme, tak říká, já prostě navážím nějakou tu moji a priorní očekávanou střední hodnotu. To mí 0 v mém případě je těch 35 tisíc a pak teda nějaký ten v úzovkách průměr z těch mých dat, tady je teda jenom ten součet, ale pak je to podělení tím m někde tam dole, tak to je to, co musím nějakým způsobem navážit. A ty váhy vychází teda z toho rozptylu, toho, co já a priori očekávám, a pak případmo z toho, čemu říkáme teda ta standardní chyba odhadu. A ten vzoreček ještě je trošku komplikovanější, to znamená, že tady ještě pod tím v úzovkách jedním zlomkem, protože tohle vlastně už je jeden zlomek, tak má ještě teda druhý zlomek. Takže je to složený zlomek, kde ty váhy se objevují jak tady, v té horní části, tak tady. No a tady pak to samý v úzovkách, jako je tady vlastně, figuruje pro ten parametr druhý, to znamená pro ten rozptyl. Ten rozptyl není nic jiného než 1 lomeno, to znamená převrácená hodnota, protože je tady na minus první, ten rozptyl a ta standardní chyba odhadu umocněná na druhou, takhle jsou v podstatě navážený. Tak to budou ty veličiny, které budeme potřeba počítat, ale než to uděláme, tak asi si musíme teda nějakým způsobem říct, jak budou velký ty parametry toho a priorního rozdělení. Tak střední hodnota bude asi 35 tisíc, tak já to postupně, když tak tady budu někam do Excelu zapisovat, pak teda můžu slíbit, že ten Excel uložíme a dám vám ho samozřejmě k dispozici následně. Takže já teď v tuhle chvíli teda budu sepisovat ty jednotlivé parametry. Zkusíme jenom zvětšit trochu tu vizualizaci. Takže tohleto označíme teda jako tu střední hodnotu a priori. A řekneme, že to je teda 35 tisíc. Já bych možná, aby jsme to měli kousek jednodušší, a když v Excelu je to asi jedno, tak tam napíše
tu hodnotu s těma nulama, v Excelu to zvládneme, takže to je ta a priorní střední hodnota. Teď se tady píše, že teda ten 99% interval spolehlivosti je mezi 34 a 36 tisíci. Tak by mě vlastně zajímalo, jak velkou mám nastavit tu směrodatnou odchylku tohohle z toho a priorního rozdělení. 333, protože to vypadá, že to je zhruba plus minus 1000, a my jsme říkali, že plus minus 3, zhruba ty směrodatné odchylky, je těch 99% hodnot. Super. Takže to, co budeme označovat teda jako směrodatnou odchylku, a priori opětovně, je 333 jednotek, jasně, když to teda spočítáme. Takže to jsou ty první dva parametry, takže já na začátku mám očekávání 35 000 plus minus 333. Jenom pro pořádek, aby jsme teda viděli, že skutečně se nepleteme a že to takhle odpovídá, tak já teda dám tady tu simulaci toho normálního rozdělení. V tom JASPu nastavíme teda tu hodnotu toho průměru. Tak, 35 000 a plus minus 333. Tak teď teda ještě asi musím tady opravit, kde ta křivka se bude vizualizovat, takže já budu chtít, aby se zvizualizovala od nějakých 32 000 do, dejme tomu, 38 000. Zkusme to přepočítat. Tak. Možná si teda udělejme ještě podrobnější, ať to vidíme, takže 34 až 36. Ještě rychle překlepnu. Takže to asi opravdu zhruba odpovídá tomu našemu očekávání, je to asi v pořádku. Tak, takže to máme ty a priorní naše očekávání, takže jinak bychom to mohli napsat, že to je teda normální rozdělení se střední hodnotou 35 000, se směrodatnou odchylkou 333 nebo rozptylem, který je druhou mocninou. Tak teď další teda, co víme z těch našich dat, je, že teda máme N50, já tady napíšu, že N je 50, že průměr v těch mých datech je 40 000. A další, co víme, je, že směrodatná odchylka, takže já tady napíšu zkratku SD, je 8 000. Tak, připomenu, že jako první musíme spočítat teda tu standardní chybu, která je vlastně analogií té směrodatné odchylky a priori. Pravíme. A ta není nic jiného než ta směrodatná odchylka poděleno odmocněnou z toho počtu pozorování. Takže 50. Takže se dostaneme někde lehce na 1000 korun. Tak. Teď teda už můžeme v úzovkách napřímo srovnávat a vidíme, že teda asi tomu a priori budeme věřit výrazně víc než těm našim datům. Ten poměr je zhruba 4:1. Jo, když se podíváme na tyhle analogie. Směrodatná odchylka, a priorní rozdělení a standardní chyba těch výběrových průměrů. To jsou vlastně k sobě analogie. No a teď teda ten vzoreček, který není úplně triviální, mi říká, vem tu tvoji a priorní střední hodnotu, 35, a vem ten tvůj průměr a zkus je navážit těmi rozptyly. Nejdřív tak, že to teda podělíš a potom ještě celé v tom zlomku zase jsou ty převrácené hodnoty. Tak já teď zkusím teda neudělat chybu v tom výpočtu. Měli bychom poznat, kdybychom tu chybu udělali. Takže já teď budu počítat tu střední hodnotu a posteriori. Střední hodnota a posteriori
Ještě pro jednoduchost, aby jsme nemuseli ten vzoreček zas tak extrémně komplikovat, tak já ještě tady doplním jeden sloupeček za ty naše zadání a tady udělám teda druhou mocninu. A dělám to proto, abych teda spočítal tady rozptyl a tady rozptyl té standardní chyby, takže tohleto vždycky umocníme na druhou. Takže v Excelu střížka 2. Takže tohle jsou hodnoty těch rozptylů, ať už teda pro to a priorní rozdělení, tak pro ty naše data, pro ty výběrové průměry. Tak a teď teda se počítá ten výsledek, jako teda vezmu střední hodnotu a priori a podělím ji tím rozptylem a priori. To je první část. To samé vezmu pro ty moje data. Průměr a podělím ho tady tím rozptylem, který je vzniklý druhou mocninou té standardní chyby. To je formálně, když se zpátky přepneme, vlastně tenhle ten čitatel, který je v té závorce. No a další, co musím udělat, je to podělit. Teď teda do toho budu dodávat tenhle ten člen. A musím to podělit ještě v úzovkách komplikovaným zlomkem, který bude 1 ku tomu rozptylu a 1 ku tomu druhému rozptylu. Takže teď doufujeme, že zase neuděláme žádnou chybu. Takže 1 lomeno tento rozptyl plus 1 lomeno ten druhý rozptyl. Tak. Teď teda pokud jsme nikde nechybovali, tak by nám měla být hodnota mezi 35 a 40 tisíci, optimálně teda asi blíž k těm 35 tisícům, jak jsme se o tom bavili. A mně vyšlo konkrétně 35 400 zhruba s nějakou drobnou. Chci se jenom zeptat, jestli to někdo zkoušel počítat, jestli jste se tady dopočítali stejné hodnoty, nebo případně chvilku můžeme počkat. Já mezi tím teda ještě si půjčím kousek toho vzorečku a skopíruju si ho, abych mohl spočítat i ten posteriorní rozptyl. Nebo rovná se. Chybičku, ještě jednou. Je závorka. 1 lomeno. Tak. Teď by to snad mělo fungovat. Tak, ještě jednou se zeptám, podařilo se někomu dopočítat tu a posteriorní střední hodnotu, nebo jste to neskoušeli? Já neskoušel. Neskoušeli, dobře. Tak jo, tak budeme muset být teda z mých výpočtů, takže mně teda vyšla ta střední hodnota toho a posteriorního rozdělení zhruba 35 400, aby jsme zaokrouhlili rozumě, takže hodně blízko těch 35, to není překvapivý, protože jsme konstatovali, že teda ty směrodatné odchylky jsou dost výrazně nevyvážené a podotýkám, že těma vahama navíc nejsou ty směrodatné odchylky, ale ty jejich čtverce, takže pokud je tady poměr 1 ku 4, tak tady je poměr 1 ku 16, takže to musí být hodně blízko téhle hodnoty. A rozptyl a posteriori mi vyšel 102 048, což by mělo být o něco méně než je tohle, takže to vypadá relativně rozumně, protože tady to má variabilitu poměrně velkou. Já z toho, když tak můžu teda zase spočítat směrodatnou odchylku. Já tady napíšu SMODH a posteriori. A děláme teda odmocněnu. A odmocněna to bude z té cifry. Takže směrodatná odchylka původně a priori byla 333 a teď je 319 jednotek. Zkusme si to zase zvizualizovat v tom JASPu. Takže tohle je teda naše a priori pro průměrný příjem. Tak a uděláme repliku
a uděláme a posteriori pro ten průměrný příjem. Píšeme teda 35 400 pro jednoduchost, aby to bylo zhruba tak 35 400 a ten rozptyl byl, teď už vidím, že jsme předtím teda si udělali chybičku, ale teď ho napíšeme, tam napíšeme pro rozptyl, směrotnou odchylku 102 048. 102 050 zhruba. Musíme to nechat vizualizovat. Tak, teď je to dobře, já jenom teda ještě opravím, že v tom a priori jsme předtím udělali chybu a místo rozptylu jsme psali směrotnou odchylku, takže 110 900 tam mělo být předtím. To bylo správně. Tak jo, tak teď by to snad všechno mělo být zvizualizované v pořádku. Takže tady jsme měli nějakou tu a priorní představu. Byli jsme někde mezi 34 až 630 tisíci v extrému. No a my jsme teď tu představu upravili. A já to teda akorát musím tady trošku upravit ten pravý kraj, aby jsme to viděli víc. Takže ještě přepočet toho grafu. A teď teda budeme o kousíček posunutí vpravo, ale to rozdělení je v zásadě asi velice podobné. Když bych měl teď najít nějaký ten kredibilní interval, zase bych tady zkusmo mohl asi, tak bych mohl teda samozřejmě teď tady pokusnějčit, ale já to mám daleko jednodušší, protože znám střední hodnotu a znám směrotnou odchylku, tak dokážu asi ten kredibilní interval dopočítat velice snadno. Takže já teď napočítám kredibilní interval. Teď si jenom teda sami řekněte, jestli máme počítat 95 nebo 99%, to je asi to rozhodnutí, které teď máme udělat. Tak poprosím někoho o to, aby tohle rozhodnul. To si dává 99% smysl, když bylo v zadání. To není úplně nezbytně nutné, ale můžeme ho počítat. Ale OK, spočteme 99%. Aby jsme ho mohli porovnat, tak to asi smysl pak dává, to s tím souhlasím. Takže já teda proxy budu počítat, takže vezmu teda tu střední hodnotu a odečtu trojnásobek té a posteriorní směrotní odchylky. Takže téhle hodnoty. No a to samé teda ještě jednou uděláme, takže asi jenom počím ten vzoreček, skočíme sem vedle a uděláme to samé s plusem. No, takže když se zpátky vrátíme, tak na začátku jsme byli v úzovkách 35 000 plus minus 1000, to byl ten 99% interval na začátku. A teď jsme někde mezi 34 000 zhruba 450 až 36 400 korunami. Posunuli jsme se prostě směrem nahoru zhruba o těch 400 korun a to v důsledku toho, že prostě z těch 50 lidí nám v průměru odpovědělo o průměrném příjmu 40 000 při směrotní odchylce 8 000 jednotek. Takže tohle je ukázka toho výpočtu při tom normálním rozdělení. Znovu připomenu základní princip. To, co děláme, že vlastně vážíme tu a priorní střední hodnotu s tím naším průměrem a těmi vahami formálně jsou vlastně ty rozptyly. Tady je rozptyl toho a priorního rozdělení a tady je rozptyl konstruovaný jako druhá mocnina té standardní chyby. A podobně váženě v té převratní hodnotě se napočítá i ten výsledný a posteriorní rozptyl. To je ten základní postup, který tady uplatňujeme. Tak, takže to je druhá úloha, kterou jsme si teda vyzkoušeli jako tu společnou úlohu na průměr. A já bych možná teďko v tuhle chvíli